Nechal jsem si v bědě, tu nejlepší část pro vás. Гюль, одна из последних местных жителей, все еще пытавшихся бороться с бандитами. Дама в несназих и více schopná, více než schopná se ubránit sama. Гюль – одна из последних прислужниц местных обитателей. Она пообещала показать путь в бункер центра связи. Гюль рассказала, что там работала ее мать и что после войны... Так, скончил сам в так ростомилой части, чет. Fresh meat is back on the menu. Zcela jistě si užiju to, co mě teď čeká. Že jo? Mhm. A dal jsem si lepší to, svítilnu, akorát, že se rychleji spotřebovává. Ale Bůh ví, že ji budu potřebovat. Protože tady dole akce přichází. Jaký to roztomilý úkryt. Jenom tady najdu dokumenty, které potřebuju o tom, která část mapy ještě nebyla ozářená a budeme tam moct začít znovu žít. Jednoduchá in and out mise. Když tak si tady upravím gamu, kdyby tady náhodou. Elektřina dávno nefunguje. Bruch. Žádný zdroje světla tady ani nefungují. Etagreus, dám ti spoil na hru, kterou jsem dál a hrál v den vydání. Tak to hodně štěstí. Hail to the king, baby. Jo, už to jdu zapojit, sakra. Přestaně dominovat. Mladá asijská žena dominuje ruského mladíka. Můj oblíbený typ kontentu. Měl by si dát zápalný náboje? Kurva, to bych asi měl, no. A to projdu s kalachem, jako vždycky. Ús, jak se visí. Tak. Jojojojoj. Arachnofobici sledující záznam. Sam má tu část s pavoukama ještě lepší v tom DLCčku. Já si ji teď úplně nepamatuju, ale vím, že tam je, no. Úzkej průchod. Jasný, díky. Chat, tady elektřinu definitivně nedělal Lukáš, protože to by fungovala naprosto spolehlivě bez jediného výpadku. Budu ti do smrti zavázána, když přineseš co? Co říkala chat? Fotku s rodinou? To tam musím najít, že jo, jinak budu mít špatnou karmu. To je tunel jak z Half-Life'u. Poggers. Doufám, že Anna umřela. Co je jak umřela do píčička, ani tady nemůže umřít ještě. Nazdar sráči, líbí se vám světlo? To mě pose. Tak. Pavouci nenávidí světlo. Kdo ještě nenávidí světlo? Průměrný člověk, který sleduje tadyhle ten stream. Gameři, já nenávidím světlo přímo do mého obličeje. Mám migrény. Kudy má se leze nahoru? Ha? Aha, počkej, vidím... Úzký průchod. Čet, podle mě by to tady mělo být trošku tmavší, ok? Nechci znít jako rasista, jenom říkám, že tadyhle to je podzemní část. Určitě, když to dám trošku níž. Svině hnusná pavoučí. Kolik to žere ta baterka? To je docela v pohodě zatím. Nirzonere, dík za 61 miliardů, dík za 56, Bulo, dík za 20, Rebus, dík za 20, díky moc všem, kteří dorazili. Díky chat za vaše subs, resubs, donos. Děkuji vám za vaši šílenou podporu. A užívejme si dále tento videoherní masterpiece jménem Metro Exodus. Enhanced edice na PC s titulky samozřejmě. Jsme ve druhé třetině hry. Dneska bych ji 100% chtěl dokončit. Pak uvidíme, co bude dále. Tu jarní část mám super rád v té tajze. Doufám, že se tam dostanu. To bych byl moc šťastný. Dneska mám čas klidně aj do 4. Ty svině hnusná, pojď sem. Ukaž mi prdel. Jak to rozbil to sklo. A už jsou tu. Chat. Tady les to je v skutku stísněný prostor. Kudy má to mám jako projít? Ve dvě to vypneš a půjdeš na upíry. Nejsem addicted na nějaký retardovaný Battle Royale videohře. Já jsem vždycky byl single player streamer a tak to taky zůstane, ok chat? To si zapamatujte. Hm.
Tohle mi nedělej, Artyom. Tohle mi nedělej. Počkej. Dobrý, jsem nahoře. Hele. Když to nejde. Když to nejde, musíš skákat tvrdějš. A jsi tam. Co to bylo, kurva. A nedá mě to poslat, aspoň tohle agro. Děkuju ti moc, Tamaro. Tak. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Takovej klídeček tady zatím, že? Ha? Já musím jít do díry, že? Ah, kurva. Oh boy. Skákání jak od Bethesdy. Aha. Do prdele, tady se aj špatně dejká. Kurva, je vůbec něco, co funguje tady v tomhle bunkru? To piči! Ty vole, ten zapalovač je na píču, pak se nedá mířit s tím kalachem. Potřebuji střílet do těch břich. Dobrý no, tak to je jedno HPčko v hajzlu. Klídeček, jenom jeden rychlej reloadek a jedu dál. Bez kšiltovky a spomodráží setlo ve studiu. Hohoho! Tak to je tak funny! Modi, dejte mu permaban. Dělám si srandu. Jenom timeout na 7 dní, ok? Nejlepší část poukama je v té tajze u elektrárny. Vím, co myslíš, no. Tam je taky jako, tam jak lezeš nahoru na tu přehradu, tam je taky jak sraček těch pavouků. Ty výváři prostě mají nějaký fetiš na to. Pa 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 pa. Teď trošku stáhnu světlo a bude to lepší. Kuku. Hovno. Kde je ta fotka? To je až někde to? To není ještě tady, to je až dál, že jo? Ta fotka, kterou hledám, to je až těch kanceláří, kde jsou ty záznamy. Takže tady to ještě nemusím řešit, abych měl špatnou karmičku. Tak, budíš světlo. Artyom, raz, prověrka svěří. Jste já, Damir. Zkouška, zkouška. Paráda. Co stane, když nenajdu tu fotku, já jí minul? No, někdo mi volá, čet. Závada ventilačního systému. O, někdo ventnul. Úžasný, vole, budu tady muset mít masku, protože se tady nedá ani dejchat, budu se tady ani bejt kvůli tím zasraným pavoukům. Stěpáneč, chyrové děla. Plaveme bez pádel v hovnech. Filtr? Токсичный, чтоб ты понимал. Вентиляция его пока вытягивает, справляется. Но что если снова свет отрубится? Proč si stříháš vlasy na punk? Ты вроде víš, že vůbec kurva punk a klasický punkový účes, jebe ti? Če, hele, já dám mega těžkou challenge, impossible prakticky. Předtím, než zmáčknete enter na odeslání chatu, zkuste se zamyslet, jestli to není úplná sračka. Pa pa pa. Účes nosil vždycky krátký, myslel si, že je to známka punku. Vy zmrdí hnusný. To jak to skočil. Skvělý. Tady je to ale teda hodně světlý. A to jenom dokud funguje elektřina, která určitě v této části bude fungovat neomezeně dlouho, že jo? Že jo? Shirley, chat. Kdo je Shirley? Co to bylo, kurva? To jsou ty telefony vyjebaný. Teď to někde musí bejt. Už jsem blízko. Záchody. Co hořelo, to vyhulil? Myslel si, že je to známka punku. Přesně. Co to bylo? Kde seš, můj kamaráde?
Stačí se ukázat a já ti tady dám pár centimetrů potěšení. Ok, tady jsem dobrý. Jsem se neprotáhnu. Spojení se přerušuje, si moč hluboko. It's so fucking deep, tenhle ten tunel. No, to jste v hajzlu. Archiv odevřít zevnitř, jasný. Pačka, tady to někde bude, musím se dívat pořádně. Oči na stopkách, OK. Ah, že by? A to je bingo. Velice důležitá fotografie pro ní. Chat, proč mi ukazuje nabíječka 35 hodin 49 minut do úplného nabití mobilu? Aha, jí tam měl obrácenou stranou, dobrý. Pěknou blbost, lůl. Ne, neřek, okej. Když je nám takhle, tak se to nabíjí správně. Když to dáš takhle obráceně, otočíš to prostě, tak to tam dáš. A jako se nabíjí taky, ale trvá to 35 hodin. To je jednoduchý. Vůbec nejlepší teče. Mám pro tebe vysvobození, pořiď si iPhone, vysvobození, bejt Apple ovce, ty vole, tak to je fakt super, no. Takhle USB-C nefunguje, docela funguje. Co ti to říkám, vole, když to mám zapojený správnou stranou, tak to je, tak je to nabitý za hodinu. Když to máš otočený, tak to je za 20 hodin, chápeš? Aspoň neřešíš, jak máš zapojit nabíječku. Neřešíš, protože Apple uživatelé by to nezvládnuli. To je celkem jasný. Oj, co zkoušíš? Co zkoušíš? Protože mě rašne, kurva, i když na něj tady jebu. Aha, on prostě musí věc do díry. Proč nedávat... On nedostává damage, kurva. To je pičovina, tyhle ty smrdí. OK, budu muset udělat lékárnu. Au! Počkej, pojď. Proč se nechce obrátit? Konečně. Jojo, jedna strana je riglo nabíjení, druhá pomalu. No teď jo, přesně. Bohužel, no, musíš se dát bacha. Chce to prostě správnou, chce to správně otočit, když to tam speš blbou stranou. Proč nemáš wireless? Na co kurva wireless? Všechno je lepší analogový, včetně vinylu. Tvý každý. Zápalný náboje ho zajebou na jednu ránu. No to jo, ale já si je tady nemůžu udělat. To bych musel být u stolíku. Jak se tam vždycky zajebe tu izolepu na masku, už se dá dejchat? Určitě jo. No nice. Ah shit, here we go again.
Hezky ho zatáhnul do venty. Co chceš, vole? Svině zasraná. Máš za mobil? Zítra. Zítra Samsung S22. Kundy odolný. 1970 až 1979. Here we go. Tak Redus bych chtěl iPhone, ale nemám na něj. No dobře, ale je to můj problém nebo tvůj problém? Pa pa pa. Chce to najít ten správný rok tady. Hezký. Tak. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Zcela jistě tady nebude žádný rok, kde by byl nějaký problém nebo nějaký za... Musela být nějaká krize asi. Je to na PS5, Romeo PS4? Ne. Je to totiž v Rusku, Sony už to zakázalo. Dvojtečka DDD, ale já nepsal, že nemám já na něj, ale Agraelus, že na něj nemá. Fakt, ukáž? Jakoby to je píčovina už jenom jako z toho samotného toho. Moment. Agraelus bych chtěl iPhone, ale nemá na něj. Jo, hele, já bych asi to nerozebíral, protože ty nejenom ty vole, že to máš dementně napsaný, ale ty prostě jako na férovku už jako jdeš ty vole do toho, že já prostě si nemůžu se svým měsíčním rozpočtem dovolit telefon za 30 táců. Ty jsi prostě udělal vtip a pojebal si ho po obou stranách. To už nemá smysl. Už to ne, jakože to v píči. Je tam i láhev, co se dá vypít, tady ve skladě, ty piče, to by nějaký výborný ročník, jo. To letadlo nejde vzít, to není collectible chat, nemůžete si jen tak vzít collectible 11. září do prdele. Počkej. Vodečka z 91. Ty vole, tak to je matro. Reálně iPhone za 30 je scam, kup ho za 5 z bazaru. Ne, musíš koupit repasovaný. Rytmus na to dělal reklamu, tak to musí být dobrý. A ušetříš, anebo ješ jak dement, kupovat za plnou cenu. Tento jednoduchý trik ti ušetří tolik peněz. Finální rada tady. Chlapci, tak jak to vypadá s těma zónama? Se svapie. Čauky, tady Rytmus. Představujem svapie. Je internetový obchod, který prodává repasované iPhony. Moskva to skytala nejhůř, ups. Chůže rádi, že to v Novosibirsk, kde... Ma, smadej, já nejdávala!
Horší to může být jenom v Novosibirsku. Uf, tam by šel jenom úplnej debil. Jinak na nových iPhonech se může ušetřit. Já souhlasím, stačí, když se ho nekoupíš. No. Do píči, teď to bude celý potně, já se musím dostat k výtahu. Já se bojím. Čet, já se bojím. Já se část je velký spooky. Titulky nestíhají dialogy, nestíhají, protože já to hraju tak rychle, že prostě ta hra si myslí, že to budeš hrát někdo, kdo není tak zkušený. Čusevže, nazdár, dík za 47. Jseš u pavouků v bunkru? To teda jsem. Tak, jsem napumpovaný. Mizím k výtahu. Nazdárek. Koukej zalíz, hoď si tam zpátečku, bratře. Vypadni. To byl zvouček. Chat, bejdej, když jsme tady u téhle z té rádoby telefonové debaty, smartphonové, kterou vždycky miluju, protože mě na tom extrémně záleží. Definitivně to neřeším jenom proto, abych si zjistil, kolik lidí jsem schopný nasrat do argumentů o telefonu za 30k na internetu, na kterým si spousta lidí zakládá celý svoje žití. Tak zítra podle smlouvy budu dělat unboxing novýho Samsungu. Takže doufám, že modi jsou ready na stream v 8. Protože si to opravdu užijou. Vše bude v říjno. Kurva, to musí, počkej. Teď nejsem jistý, co je potřeba udělat, aby mi přijel výtah. Kurva. Dobře mu odpadávají ty nohy, bohužel mu to nic nedělá. Co je, kurva? Ty vole, jsem se stříkaný. Ah, nice! Blbečci hnusný. Tak, osminohý čupky máme. To kolik mám nábojů? Jsem tady vystřelil tolik? Ještě, že už jdu do píči. Nazdárek, se daří. Lift už není nužen. Lift udělal, co měl udělat. To by bylo. Poslední štreka, chlapci. To mě poser. Party a sračky. Může mít? Šajtan! Artyom, Gyul, uchodím! Dokud se svítí, tak nás nepřepadnou. Přesně tak, tyhle pravidla platí v Londýně, jsem slyšel. Gregy, díky za 45, Akumarosi, díky za 19, Dripsy, díky za 9, Zako, díky za novýho Saboša, čus. Mrdám na vás, ty vole, to piči! To je tak, když chceš opustit svoje kolegy, karmička. Kdo je poslední ve výtahu? Je Bukvice! Jsem tu. Pojď, jedem. Kopni to tam. No mákáčko, no. Tady v té části je ta nová útočná puška, ten bulldog, ale... Já jsem zůstal u kalachu. Takže ostalo se přijít k polkovníku na bazu. Vstati, tačku je tu, já prignal. Tvo mi dojeli pro káru. To je homie, dej mi high five.
Как этот лифт вообще работает? Весь бункер ведь в трещине. Без литра фунгуар викричник Samsung. Можно. Мама говорил, его много чинил. И остальное тоже. Ты брат Мэтт. Protože v chatu more mobil jsem četr, který posílá furt ten link. Это тебе. Моди, кто то поволил? Когда я маленький был, отец дарил. Дамир говорил, с вами девочка едет. Отдай ей. Пусть удачу ей принес. Ta už dostala medvídka, ten dostal kytaru a teď ještě dostane čutoru? No to ne. Když dostanu něco já? Почти весь. Если Арда был тут, вы бы уже мертвый был. Думаю, это наш шанс что-то изменить. А, Мунай Байлер. Это по-русски получается... Ропни лиде. Ты бы, кдеби ты был чекал, что такле далеко, просто за границей наразиме на Америчаны. Нефтяники, пожалуй. Меня слушал. Как и ты рассказываешь. Ты-то достанешь Samsung, что застежуешь. Когда вышел, направо езжал. Там дорога в порт когда-то был. Аня должна быть где-то там. Свяжись с ней. А, уж там Баяна, так кто там боит на снайпер. Я останусь. Попробую выяснить побольше про этих нефтяников. Как узнаю, что полезное, сразу свяжусь с базой. Гюль, скажи, как получилось, что здесь заправляет этот барон? Мой народ сам выбирал свою судьбу. Фуй, дарей ведро на хципнути. Как это сам? Сами в рабство пошли? Сам, сам. Мунай Байлер сказал, работал на меня, я защищать буду. Он согласился. Мунай Байлер сказал, почитал священный пламя. Ты вот тоже согласился. Добрая отазка, но. Ты себе руца достал. Тогда ведь у них и выбора не было. Сражался, был выбор. Сражался и умирал, но не ставал раб. Не все к этому готовы. Надо был готов. Я всегда готов. То я, ну. Потому и сражаешься одна. Ха! Для барон меня один хватит. Ну, убьешь ты его. А дальше? Барон мертвый будет? Тогда буду про дальше думать. Тоже верно. Иди, Артем. Удачи пожелать. Дякую. Беги, пожалуй, Артем. Kdyby si neměl nějaký deal se Samsungem, kupuješ si jak drahej telefon. Ty vole, já upřímně nevím. Asi jo. Protože víš co, mě to zaplatí Instagram a já potřebuji mít dobrý videa a fotky, protože prostě to mám kvůli práci. Kdybych nebyl streamer, tak ani hovno. Tak fakt jako asi já pro svůj život bych nepotřeboval mobil za 30 táců. Počkat. Chat, máme dohodu. V tomhle sto minibuse je jenom jeden zaseknutý song na pásce. Ana, písek, klules, čet, jí akorát prostě nedělá dobře to klima, to je celý. Vexi, IG za 20D, já mám mobil za 5K, vždycky jak 2-3 roky, než ho rozmrdám, to já jsem měl taky, no. Já jsem měl až vlastně do roku 2018, jsem měl mobil za pár tisíc max. A nepotřeboval jsem, a nebyl jsem vlastně na něm vůbec na netu. Až někde vlastně na jaře 2018 jsem si pořídil svůj první jako moderní smartphone na Instač a na celkově lepší komunikaci a od té doby je to jenom horší. Můj život bez mobilu byl tak super, prostě celkově bez socek, jenom na PCčku, kde jsem jako už radši šel pracovat. Ty vole, to bylo skvělý. Kde je kurva stůl tady? To mi neříkej, že tohle je outpost, kde není stůl. Může za to klima.
Vychrápej se tady. Já vím, ale já potřebuji nejdřív si najít místo, kde si vyrobím munici, protože... To tady není? Brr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 r
Co už, no? Jdu spát. A bad guy. Možná bych mohl dát jednu misi v noci, třeba tu loď, ale... To bych si pak musel zase dát Gamu do prdele, aby to bylo takové to pořádné domácí plížení. Pane Wizard, dík za 11 měsíců, čus. Dragonku, dík za těch 10, Gregy, dík za 38. Cože, kurva? Ticho, ticho, bratok. Все свои, шмалять не будем. Если бы мы тебя привалить хотели, ты бы проснулся, а голова в тумбочке. Я Джонас Салиани, видел вас. Так что ты не напрягайся. У Саула к тебе разговор есть. Саул ти хоче udělat nabídku? Sakra, tak to bych asi měl zavolat Saulovi. Не забыл, как меня в тот раз приложил. Я вот помню, до сих пор башка трещит. Ну а что не замочил наглухо, это я отдельно помню. Так что держи. 8 маслин в барабане, понял? Я за него костылю 2 туны воды, что мне посер. Ну это все так, лирика. Пора к делу. Я чего тогда топором махал? Ani ne, ale okej. Barona našeho, znáš? No tak on u mě už čítaj... Ale revolver je to hezký, ale... Víte, jenom na 3 náboje. Ty vole, já ho jenom beru! Ano, pokračuj. Pracuje 4A Games na nějaký nový hře. No, teď momentálně pracují na hře, která se jmenuje... Na náš stát zaútočil. Megalomanský diktátor s napoleonským komplexem a teďko se snažíme utýct a přežít. Je to skvělá hra. Myslím si, že to bude jejich nejlepší metro zatím. Да не напрягайся. Катайся дальше. У меня ещё есть. Не, нех то висало. На него ведьму эту долбанутую. Она бы его шлёпнула, а я её. Ну а там у меня уже все схвачено. Раз и в дамке, понял? В дамке? Ну вот. И тут вы со своим паровозом. Барон с его паранойей, понятно, сразу решил, что это новая бригада с запада специально его валить приехала. Ну и все. 4 сбоку ваших нет. Двери на замок, тройная охрана, все дела. Куда там этой Гюль до него добраться? Но теперь думаю, а может оно так и лучше. Тем более ты и Гюль этого на маяке выручил, и рабов с корабля отпустил. Мы уже всех почти переловили. Что, вы не уж похитали ты отроки, ты сделаешь предел? Барон решил, что это... Так же я тут делаю добрые кармические ивенты, он мне просто приедет рицть. Короче, что все неговали. Живой барон не мне... В каждом моем разводнути. Так и вольни его, реально. Сила-то стопудово хватит. Вон меня как вырубил. Пушка и точила, это тебе задаток. Если барона зажмуришь, я прослежу, чтобы... Вывожим и драться уже давно на малке. А, как сам сплет с толком двойкой, сори. Тогда окончательно в расчете будем. Ну, а если нет, невелика потеря. Если я его еще и от гастролеров спасу, барон меня сам коронует. Nedá se změnit barva těch titulků, na mobilu se to blbě čte, nedá, ale dá se dá pozadí titulků, což jsem chtěl udělat na tenhle pouštní level. Vrěmě jest. Protože tady to je hodně světlý, no. Dej mi taky pufa, ne? Se poděl, ne, bráško? Proč ten cápe vypadá jak Sergej Barakuda? Tak to netuším. OK, chlapci, díky za pokec. Já zase jdu, jo? Ty jsi tak pozorný pro svoje obecenstvo, Vojtěchu, tak samozřejmě, ty vole. Každý je pozorný, když chce tvoje peníze. Teda, boj, jasně, hoši, co bych pro vás neudělal, ne? Tak,
Já si půjdu udělat tu loď těch otroků. Ještě bych vlastně mohl, teďka už by tady měl být ten sniper na té věži pak. Tak bych mohl pomoct Anně. Jede tam, nebo jede tam? OMG, ona mě stopnula na rychlý booty call. Pojdem, pokažu něco interesné. Mě to pyl dokonáje. Ten prach bude můj konec. Ah, shit. Here we go again. Hezký. Smotri, jak já tu ustrojilась. V Moskvě bylo похоже. Pravda, žariště tut, duchota. Чувствую, скоро свалюсь, как Стёпа. Ten prášek bude můj konec, agrčem. Видишь кран на краю пирса? В кабине кто-то есть. Толком не разглядеть, но мне кажется, он меня заметил, как только я пришла сюда. Для наблюдения за базой точка отличная, так что проверить нужно. Скурвенный снайпер, это что там? Теперь посмотри на тот разбитый корабль. Самый большой, у самого обреза воды. Видишь? Так вот он не разбит, а разбит. Туда подъезжали грузовики с клетками. Похоже, эти бандиты держат там местных. За портом какое-то здание. Думаю, это диспетчерская аэродрома, но не уверена. В любом случае, техники там должно Letecka. Быть много. Может, найти что-нибудь интересное. Хорал си то, аби Дюк прежил? Хорал. To, že to nevyšlo, to už je druhá věc. Молодцы вы с Дамиром. Co teď? Já budu dalše sledit za vyškami, a ty решаешь, co dělat dalše. Aha, ok, zní jako plán. Как же хочется смыть с себя песок. Быстрее бы убраться из этой пустыни. Если собираешься в порт, на крыше как раз канатка в ту сторону. Брда. Najdu lano, no? OK, dobře. Tu můžeš potom slidovat až tamhle. Tadyhle studima můžu dolů. No já to asi půjdu udělat zrovna ten kempoš, no. Ale ty vole, chtěl jsem si udělat náboje. Kde je kurva nějaký stůl? To mi chceš říct, že tady taky není stůl? Kde vůbec, kde je do píči stůl v téhle hře? Tady taky není prostě. No mě jebne. To je skvělý, no. To je fakt bomba. Novej patch. Všechny je zničil stolík. Všechny je zničil žolík. Ježíš Pepo, ty jsi napsal ten vtip špatně. Ty jsi loser. Zabanuj se sám. Vypadni. Vůbec už tě nechci vidět. Můžeš posrat tak jednoduchý vtip. V tom kempu je stolík, tak tam jedu. Tak. Safe. Mi se to uložilo, ale jo, protože tady jsou kilometry najeté od Moskvy. Ty jeden zmrde. Počkej, potřebuji házet si nože. Pěkně. Aha, to bylo do tohohle. Kurva. Hotovo. Kam šel ten poslední? Někam mi zapadnul. Kde je do hajzlu? Tady jsi. Tak. Tady všechno Gucci. Vypadá to, že hej. Má něco dole. Hail to the king, baby. Někdo dole. Kde loot? Nějaký goodies? No. Kde je metro, keď je to metro? Bha, ha, ha.
Na to mám counter otázku. Je Bratislava metropole, když nemá metro? Tak. Teď jsem dementní vtip vykountroval dalším dementním vtipem. Dobrý, ne? Jsem nečekal takovouhle ofenzívu, že, bratře? Ty píčo! Co? Dobrý, úžasný. To je fakt bomba. No nic, budu muset dát nejlepší shot svýho života. Protože mám teďko one shot, one opportunity. Proč to je jenom noční zaměřovač? Kurva, já jsem si ho nechal, já mám totiž na revolveru. Počkej. Tak. Teď ho tak vymrdám, ten nebude vědět, blbeček zasranej. Svině čupičská. Kde je, kurva? Clueless? Tamhle je hlava. Jde vůbec trefit odsuď? No! Byl schopný odsuď mě trefit. Tady když jsem stál, tak mě doma je trefil. Kde je ten zasraný clown? Tak asi nic, no. Bus musel obě, no. To jumpoval dolů, leda píču. Aby si byl metropole, tak si musíš vybrat, jestli budeš mít metro nebo pole. No a víme, jak se Slováci rozhodli ext. Ty vole, už to zase kropí. Sniper není žádný amatér, já taky ne. Dej si ho. Protože já ho furt nevidím. A vyloženě ho furt nevidím. Nevadí, já to vyřeším ze spoda. Jaj, tady je víc těle z těch dementů. Já jsem sem šel jenom proto, jestli nejsou nějaký náboje. Tak to mě poser. Dostal se mi do očí pot? To jsou takový výhovorky a ty to víš, lásko. Prostě akorát špatný aimík, to je celý. Byl dole v budce, opatroníš. Dostal se mi do závěru prach, ty vole, a pak že já jsem mašina na výmluvy, když mi něco nejde, to mě poser. Tato sází mnohem víc, jak já. Co je, kurva? Aha. Nabíjí, ale nic netrefuje, to je bomba, no. Ten se tady kreje před sniperem. Přímo si na něj koukal, čet. Pohoda, já ho dostanu, OK? Dřív nebo pozdějiš. Ačka tam není, vole. V klidu s těma cihlama, jestli mě ještě chytne ta velká svině gargoylovská. Pojď. Hezky v klidu. Důležitý je se rychle hejbat, nemůže mě trefit, když jsem rychlej. Speed, violence, momentum. To jaká party tady probíhá? Pěkně. Zmrde. Ještě jeden tadyhle. Pak půjdeš jim toho idiota nahoře. Got him! Oh shit! Do píči! Ty vole! Musím se dát bacha, aby se jeden nevzdával. Už ho vidím. Tamhle.
No pojď. A ta sednula. Ha, Gastelov, хорошо пошёл. Ладно, Артём, обыщи его наблюдательный пункт. Наверняка. Mám 20 nábojů do kalachu, což je jako teda fakt skvělý. Jestli tady nebude stůl na crafting, tak se nedostanu zpátky k autu, protože na mě naběhnou ty píseční idioti. Klidu, chlapci, jo? Běžte do hajzlu. Nevzdával se, ale píču, to by mi bliknula karma. Navíc tohle je sniper, ten se nemůže vzdávat, ten je příběhově daný, aby se nevzdával. Zcela jistě, chat, zcela jistě. Vlastně teď já můžu slidnout zpátky, až na tu, až k tomu lanu, já jsem si to nechal to auto tak, že protože jsem věděl, že doběhnu sem a budu slidovat zpátky. Jsem ale chytrá hlavička. Jo, co já bych bez sebe dělal? Co já bych dělal bez sebe? Mám náboj do revolveru? Mám, no, abych to stejně, abych to uházel házecíma nožema, já jsem v klidu, tak jako tak. Máslo, dík za 63, Game Seek za 30. Čauky. To je ale docela hnusná snip, ale se divím, že s tím vůbec něco trefil. Pa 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 pa. Tororo to tororo. Teďko bych asi udělal tu otrockou loď. Ať nafarmím dobrou karmu. No konečně vidím zatracený workbench. Nějaký nástroje, sniperka, nahrávka. O tom tady mluvím, bratře. Ještě úplně nahoru. Konečně, je! Yeah. Tři lékárny, tam mám strašně málo chemikálií na tadyhle ten level. Šrotuje jak sraček, chemikálie žádný. Wow, plynová maska v hajzlu. Tak poslední dneska. Lukáši, díky ti moc za kvůli obrovskou donádu ještě jednu, myslím, že... Ale koukám, že normálně tohle tvoje dono mělo teď 15 minut zpoždění. Ty streamelmans fakt vyjebávají i na tyhle ty větší částky. To si až to z kreditky nebo přes PayPal, že to má takový zpoždění? To tam není jenom u jedné věci. Tak jako tak pěkně na hovno. Do prdele, oni přijeli borci, že jo? Aha! Chat? Já to nemám uložený. A ty idioti na mě vyjeli. Ty vole. Dám to, čeho dá to od sniperu? To je poslední den, kdy se může vyhrát hrnek? Ne. To trefím, pohoda. Tyba já nevím, no, podle mě revolver není dělaný úplně na to, aby střílel na takovýhle vzdálenosti. Ale možná to je jenom můj dojem. Šakalaka. Počkej, přebíjím. To je těžká práce. Sniping is a busy work, you know? This a dangerous job, mate. Se tady snad vychčiju do lahve a pak to po ní hodím. Dělej, kurva. Pa, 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 pa. Střílíš jak růže na pouti, no, dělá to stejný zvuk, no. Tady je ten kalibr. Tak ale neser mě.
Tam je tak debilně za tím autem. Já vystrčím hlavu a hned mě trefovali, co je tohle za obtížnost? Těžká, akorát, že já nevystrkuju pořádně hlavu. Dobrý, OK, beru zpátky. Ty kundo zasraná! Ty vole, už ho tref toho debila za autem, jinak to, já to ztratím z toho blbečka. Kurva! Ten revolver je taková mrtka, já jsem mrt. On se vzdává za tím autem. Nevzdává, ty vole, teď mě píkuje, kurva, má zbraň v ruce, co to meleš, tadyhle se ten furt střílí, když se zdává, tak je to vždycky jen poslední, to znamená, že už nikdo nestřílí. Počkej, zdává se? Myslím, že ne, tyhle ty podle mě útočejí do posledního. 21 nábojů, tak snad aspoň jeden trefím. Ten se nevzdává, jo, zdává se, hovno vole, čum na něj. Tohle je zdávání, jo. Tohle, že na mě míří, jo. Jo, ten výstřel definitivně zní jako, že se vzdává, no. To se jenom prdnul, jasně. Nezdává se. Poslední. To mě pojeb. Kurva. OK, moment, 9 nábojů. To je zmrt, ten tam je za tím autem, tak perfektně. Já to mrdám. Já musím střílet odsud, tohle je strašný. Co? Dva nábojů. No to mrdám, tohle je píčovina. Mám ho, dobrý. To prostě letělo přímo na něj, má ne, ten náboj, rozumíš mi? Až budete zjistit, že je vevnitř je snipa, já vím, že je vevnitř. Ale proč toho zabíjet snipou, když ho můžu zabít 40 nábojema z revolveru? Jak blikla ta špatná karma? Nebliknula, no. Tak, potřebuji chemii, vůbec nemám žádný lékárničky, což je pěkně na píču, protože potřebuji dělat ještě náboje do revolveru a jsem úplně na suchu, ale totál. Kurva. Fuj. Mám vodu na plicích. Oh. Fuj. Ty vole. Já nesmím pít, kurva, a potom jsem dokončil větu. A nebo začít mluvit hnedka. Skurvenej chat. Máš tu pěkný možnosti zbraní, jak zpestřit gameplay, furt používáš ty jistý. To je cool, no. A co s tím mám jako dělat? Teď jsem doslova a místo toho, abych použil snipu, tak jsem ustřílel revolverem borce na mostě. A ty se budeš stěžovat, protože všichni ostatní i použili snipu. Ne, trápoš se, dobré, slovanský braťan. Můžeš rozebrat náboje do brokovnice. Rozebrat? Skutečně bohatej zmrde. Ano jo, fakt že jo? Sádol na ta mafiánská bečko. Ty ubohý ptáchu. Naprdel poznáš předově. Náboje do snipy nepotřebuji, mám revolver. Najhorší života teraz prýdem z práce a můj streamer mi ani nepoděkuje za sad. Tak. Dobrý, OK. Všeobecně všechny zbraně, co tu jsou, ne tato konkrétní situačka. Ale streamere, ty to nechápeš. Ty na tu těžkou používáš furt kolách do píči. To snad ne. Ty jsi to udělal na dobrou karmu bez toho, aby si použil zbraň, kterou já chci? A dost, tohle se nedá tolerovat. Já nechci toho bulldoga, co tady je, já mám radši tu AKčku, sniperku nechci, protože mám revolver. Jsem dobrý, jsem v pohodě. A brokovnice na těžkou obtížnost, na to ti pěkně seru, já nemám rád tu broku. To tady hlavně je prostě, to je tady blbý. Dostaneš strašnou bídu.
Katarino, čus, dík za stovečku a tvůj resub, nejhorší den života. Přijdu z práce a můj stream mi nepojí, jaké je za sub. Katarino, tak otevřila F a... Jsme dobrý, ne? OK, frčím zpátky. Na konci je bedna. Do píči možná je a já jsem tam nedošel, protože po mně stříleli. No. Příliš pozdě. Znova tam už nelezu. Kam šla moje děvčina? Tak, tohle jsme měli hotový. Teď bych šel udělat tu otrockou loď. Máš tam uložený? Ty vole jo, no ale já jsem si to teďko zrovna přeloadnul. Tak, tady to otočím. Díky moc ještě jednou Lukáši za gigantické top dono. Ještě tě kontaktuju s vyhranou hrou i hrnkem. Pokud to tady vydrží. To je volant z Tesly. Ne. Ana zase čeká na jeřábu. Paráda. Ty vole, vypadá to, že se asi vyřešila ta seknutá kazeta s tou hudbou čet. Dobrý. Důležitý je nechat tu kazetu v autě. Počkej, já se podívám, jestli to náhodou není loot, protože jsem tak trošku zoufalej a potřebuji fakt ty vole všechnu chemii, co do sebe můžu dostat. A to není reference na drogy, ale... Vždyť jsem měl vybraný házecí ku... Já to mrdám. A já jsem se tím zranil natolik, že potřebuju lékárnu. To je super, to je prostě, to je bomba systém. Kurv! Dobrý. Pohoda, čilíček, mám dost. Jasný. Kde máte nějakou tu chemii mojího š... kurva. Ty vole, ale co to tam je? Tam je nějaká čubička. Počkej, oběhnu to a pošéfuju to. Ano, chlapci, hned jsem u vás. Do píči. To není možný, jak to hází, já se z toho poseru. Kdyby to šlo podržet a ukázala by se ti nějaká linka, rozumíš? Linka bezpečí třeba. Protože mám pocit, že to ukončím, vůle, stajle stojí mu do prdele. Tento se jí obíhá, to je v klidu. Oh, nice, pět chemikálí. Paráda. Ještě lepší. A co ten kvér? Je brokovnice. Tu nechci. No, I'm gonna be the man. Nejde minout. Tak, teďko tohle, to už tam nepojedu autem, nebo se prozradím. Místo toho už půjdu teďko stealth. Otázka je. Nesmí umřít žádný otrok, že jo? To by mělo jít snadno. To mrknuté. Co to zase bylo? OK, začínáte mě docela srát, vy píseční zmrdi. Musí všichni umřít. Všim se jim říčení gangsteři, banditi, stoupenci ropnýho magora. Barona. Ty píčo, on byl ve stěně. Pane bože, hlasy ve stěnách jsou skutečný v téhle hře. Pa. Měli by evropským mužům zakázat páření, ať populace klesne? Já myslím, že to není nutný. Ty jsi třeba například zakázal páření už jenom svým obličejem. Takže, víš co, když se to takhle redukuje samo, tak to není oprese a vyřeší se to tak jako tak. Tomu se říká... Koza se nažrala a vlk zůstal celý, nebo tak něco.
Jedna lékárna, skvělý. Hail to the king, baby. Tak. Hoši, je opět čas, abych ukázal svůj Stealth Master gameplay. Tohle to si užiju. Ojojoj, špatně se mi dejchá. Musím to vydejchat, jsem se trošku napoběhal. Káry tady jsou, tamhle je perfektní vstup, přímo dovnitř. To musím slidenout. Potřebuji slidenout zpátky, já potřebuji dáma nahoru. Ah, shit. A je to v klídečku, vem auto a ujetím. Problémeček. Děláme malé kradení vozového parku. Brzo na jednoho Čecha budou dvě Ukrajinky, takže musíme máknout. V skutku. Pičo, jak mě viděl hnedka. Moment, rychle loadnu. Tady ještě nejsou otroci, tady les vlastně mi můžou odhalit, já to vystřílím, ale až když jdeš dovnitř, tak se ti aktivuje ta samostatná lokace té lodi. Nehrál jsi už dřív Metro Exodus? No jasně, že jo. Je to střílečka, jasně, že už jsem jí hrál předtím. Odkud mě vidí? Kámo, tady je někde borec prostě nahoře nebo kde, co mě vidí. Jakmile už jsem vylezu na žebřík, to je frajer. Aha, možná to je tím, že já jsem měl svítilnu zapnutou. Ono to je trošku jako špatně poznat v téhle skurvený poušti. Hezkej. Ten se stopro nevzdává. Nemá důvod. Pojeb mě, jak hej háže s tou skurvenou hlavou. Kam šel? Do toho autobusu? Ten gunplay těch metroher bude jednou moje smrt. Já se z toho poseru, to je úplně v píči. To je, jak je to akáčko těžkopádný s tou hlavní a se vším. To ti skáče všude kurva okolo. Tady abys prostě celou hru šel jak v Tarkovu, že jsi normálně namířený a jedině tak jdeš dopředu. Ty metrohry, kurva, to je takový nervák tady střílet. Regulérně je prostě Tarkov sequel. Čo? Čo by, to jsem já, vole. Dobře tam nalezli, hoši. Tak. Přistupte blíže, přátelé. Tady už je to clear. Teda aspoň myslím, teď už budou akorát blbečci nahoře. Moment, moment, moment. Tamhle jeden, už ho vidím. Pak to vylútím, teďko je čas je postřílet. Kurva. Bude ještě jeden za tím autobusem, ne? Stopro. Musíš střelit barel. Výbušný barel, jako v mafii. Jo. To jaký spawn tu maj. A! Kurva, málem bych to udělal. Bratuche, já pás! Fuha. Těsný, hodně těsný, už tam mohla být na negativní karma, bratře. Už tam skoro byla. Zase bych měl incident na konci téhle kapitoly. Jak ten minulej. No takhle jsem dobrý. Měl si ho zabít, stejně už to máš prdeli. Nemám, že jsem udělal tady všechno na téhle poušti úplně perfektně. Teď jsem neměl zatím jedinou špatnou karmu. Tady z toho borce jsem nezastřelil, akorát jsem ho mráčil, takže čilíček. Naberu náboje, než půjdu osvobodit každého jednoho borce v té bárce. To je jedno, prostě že mě zabijí. Není, ale pak budete zase hodinu brečet, tyhle, protože mě na mostě skočil Duke prostě a zabil jsem ho. Chápeš?
OK, tady už je to clear. Dal by si only sleeping stream. Proč? Tyba takovýho šrotu, dvím. OK, asi mám všechno. Kde je ten slidíček? To je až tady, jo? OK. Kejslere, díky za 11. Rezire, díky za těch 16. Děkuji ti. Katarino, díky za to kilando. Když nemluvíš, je stream vtipnější. Ty vole, však já nemluvím úplně, já doslova na požárání, nemluvím na streamu. Vyloženě, jak u Hitmana, 5 kilo a prostě 3 minuty nemluvím na streamu vůbec. Agra, proč tam máš ty vánoční setilka? Kdyby si někdy vypnul PC, tak si toho všimneš, mrkající smiley face. To je dobře pasivně agresivní komentář, nicméně já na ní odpovím čistě agresivně, vyliš mi prdel. A kurva. Да не, блядь, не должна. Ну если никакая сука краби совать куда не надо, не будет на. Tohle z toho můžeš zabít, to jsou všechno gangsteři, jsou akorát ty. Tud byl. To je gangster. Tohle taky. To co pípá, to není, jsou blízko nepřátelé, to je, když se hejbou. Když se hejbou borci, tak mě pípá, kudy ma jdou. Troška už byla Vojtíku čus, ne? Pa, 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 pa. Nemůžeš být na lidi zlým, protože mají větší péro než ty. Hezký, ale to je slabý comeback, rozumíš mi? Jakoby, prostě vem to L-ko a běž do prdele. O kurva. Já vím, co tady bude za místnost. Já udělal všechno, pán. Určitě mě neviděl. Jo. To zní jako, že si mě všimnuli. Já to ochladím. Fucky, díky za to Primoša, děkuju ti, vítej tu, bratře. To by nebylo lepší jít úplně vrchem, si jak říkám. Neviděl mě, neviděl mě, neviděl mě. To je zvuk. Zavíraj ty otroky dolů do klecí. Tady už to nejde jít dál. Bravo Six. Go in dark. Too much dope. 404. Děkuju ti za sava. Nice, tady se to jde vypnout. Tududu, sniž ten jas, bolí z toho oči. A to je doslova noctovizor. Vidíš, že to je tmavý jako prase. Že tady je to normálně, je to tmavý. Vidíš akorát svítilny a místa, kde se svítí. Tohle je noctovizor. Ten musí být světlý už jenom z podstaty věci, jinak to není realistický. Seš v poušti rovná se pouště v Africe, rovná se Africe jsou otroci. Ve skutečnosti
nejvíc otroků je v České republice, protože makají za peníze, které jsou třikrát menší než pár kilometrů vedle v Německu. Tady jsou dva borci. Jsou ale vedle sebe, kurva, já teďko nezvládnu odstřelit. Ještě třeba odjebat ty pojistky komplet. Teď je to Bravo Six going dark. Jokes on you, já nemakám vůbec. No. Pa, pa, pa. Ty jsou dva vedle sebe do píči, já se bojím jednoho trefit. Že se to všimne ten další. To mě... Jak kurva? Ten revolver, bratře, ten revolver. A najednou to jde, že? Hovno, hovno. Piča, moment. Přebím, přebím. Dobré, přijáme jeden minimálně. Pojistky down prank. Do píči, kolik jich tam naběhlo. Komu se nevzdával. A kurva. Ty zmrde. Tam byl hlavně obrněnec, když si teďko spustil alarm. Cože? Hovno. Nice one. Nice one. Pěkně. Tyva, kolik ještě vyběhne? Dobrý. Jsem spadnul moc dolů. Slyším další. Není náhod, ne, to jsou jenom hadry. Teď to bude zlý. Pěkná. Teď je zamčený, aha. Jdu tudy má. Budu doufat, že jsem většinu vystřílel. Kdo zajistá tu nečíhá Juggernaut? Jasně, že ne. To by přece neudělali. Na takhle stísněný prostor. Ty developeři nejsou úplný zmrdi, ne? Byla jedna lékárnička. Jenom nakouknu. To mě poser. Jde omráčit. Já je pak ještě polutím. Ne, musíš ho dojebat. Tady jsou ale ty otroci, já je nechci zabít tím, že ho střelím. Teda, že tam hodím granát, že jo? Ach jo, tohle bude bolet. Jakže se mi zaseknula zbraň? To mě poser. Zasraný AKčko. Nevidím. Už nemá helmu. Ty vole, on nemá helmu. Ty mu střílíš přímo do hlavy a stejně nechce zhebnout. Děvka zasraná. AK se nemůže zaseknout. Come on. Clueless. Viděl jsem to v obchodníkovi se smrtí. Říkal to tam Nick Cage. On se zdával, nevzdával. To vždycky kleknu a pak cípnu. To ještě ale furt není všechno do prdele, protože já je slyším.
Nebo přišli ještě jako z druhé strany? Ty vole, oni přišli z druhé strany, že jo? Já se poseru stejle. Otroky ušetříš, ty vole, to je v pohodě, ale... Co to je za dvouhlavňovku? Ping, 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 tohle všechno vypínám. Ale zbraní. Jo, jakože zabiješ. No nevím, jestli za to jakoby je to. Proč furt někoho slyším ještě? Aha. To kam až kurva šel? To se teda ale jako docela na piču pasáž. No. Ale vylutím. Pak to vyřeším. Tady se odevíraj, že jo? Tak, to je pozitivní karma. Dámhle. A to je bingo. Ura! My brothers, we are free now. Take your freedom. Okay, to by bylo. Čas polutit všechny a vypadnout odsuď. Pěkná práce, opět jsem to dokázal, jsem bowler. Proč bys ho zabíjel, ty vole? To podle mě za to není karma, kurva. Sice jsou domlácený, ale když je zastřelíš, tak přece... Jen tak je? Ne, není, vole, nevěřím někomu, kdo se jmenuje Cynix, chápeš? Tyhle jsi ty vojebávači. Nebudu je dodělávat do píče. Však ještě dejchaj, jsou v pohodě. Není jim nic. Nebudu tady zase pak ty vole číst hodinu uplačený pleboše, že jsem to nedohrál úplně perfektně na nejlepší ending, který viděli tisíckrát, chápeš? Jenom kvůli tomu, ty vole, že tady zabiju tyhle ty frajery. To, že popravuješ ty bandity v jeskyni, protože jsou popálený totálně. To je něco jinačího, tohle jsou otroci, ty jsou dobrý. To jsou moji hoši. Pa, pa, pa. Ty vole, tady to je ono. Konečně něco, co za to stálo. Není to to samý, držte obuče, OK? Pa, pa, pa. Tohle dá jaký odevří? Jo, to jsou tyhle klece. A tu už jsem dostal dobrou karmu za to, že jsem odevřel ty jedny. To už jenom takový bonus. Caius bonus! Caius bonus! Jak pak se máš, můj přítelíčku? Káji bone! Tak, hotový, doufám, že jsem to udělal nejlíp, jak to šlo, myslím, že jo. Do hajzlu, kudy má dolů, kde je žebřík? Počkej, tady byl ten slide, že? Díky, Akariu, za půl roku, too much dope, díky za saboše.